ještě vůbec dvě věci. Nevím, kdo je totalitář, to se přiznám, že se nepovažuji, ani bych řekl, že členové rady ani koalice nejsou totalitáře, tak bych možná poprosil, co to teda přesně znamená. A jinak, jako ten materiál skutečně, to, co tady zaznělo, je o tom, že řeší princip a postup při veřejném setkání. To, že tam ubyla ta pravá část za lovítkem veřejných jednání, je výstup nějaké jako dalšího projednávání toho bodu. To znamená, že Morad schvál, doporučil zastupitelstvu, šlo to do komise, pak nějakou dobu se to projednávalo a výsledkem je ten obsah. Já jsem tady na začátku uvedl fakta, jak to opravdu je. My jsme se tady potom kontrolovali, že v systému je to skutečně, že to lomítko tam zůstalo, což je chyba mezi tím, co bylo schváleno opravdu reálně radou a to, co šlo potom do toho systému pro zastupitelstvo. Řekl jsem to otevřeně na rovinu, že ten materiál by teda správně měl být bez lomítka a toho textu vpravo. A buď se tady shodneme, že upravíme tu textaci neboli to usnesení a budeme o tom hlasovat a máme aspoň jasná pravidla pro veřejná setkání. Jinak veřejné setkání nejbližší je v červnu, další veřejné setkání pravděpodobně předpokládám na podzim, takže to, že nebyla veřejná setkání, není, že bychom se báli se s veřejností stýkat, ale v době koronaviru, tak prostě taková setkání nemohla být uskutečněna. A nelze predikovat setkání, když nevíte, jestli se máte scházet s 10 nebo s 50 lidmi, to taky nedává smysl. Takže ve chvíli, kdy stát uvolnil ta nařízení a uvolnil počet lidí, se kterými lze se potkat a setkat a ještě za nějakých podmínek, tak jsme to veřejné setkání udělali, takže v červnu bude. To je asi na vysvětlenou, a pak bych se ještě ohradil proti jedné věci. Já říkám, že v tom jednacím řádu, že rozhoduje o natáčení výbor, hlasování, tak není klauzule, kterou tam tato rada nebo tyto členové koalice vsunuli, to tam historicky. Tak já nevím, proč to nikomu nevadilo před 3 lety a vadí to v zásadě teď, protože to tam je už několik roků. A další věc, poslední, městská část rada se rozhodla, že se natáčet bude a od 1. ledna jsou všechna jednání výboru pro otevřenou radnici a digitalizaci a veřejné setkání, zasedání výboru pro územní rozvoj a životní prostředí trvale nahrávána a potom teď poslední měsíce jsou i streamována, tak já prosím, přestaňte tady fabulovat o tom, že to není transparentní a že nejsou z toho výstupy, když to není pravda. Naopak jsme všechno otočili tak, aby to bylo veřejné, dostupné, to na YouTube a podobně na sociálních sítích. Tak prosím, vyhrazuji se proti tomu, co tady dnes zaznělo. Děkuji. Tak, děkuji. Pan Farmačka technická. Farmačka HPT 11 technická na pana starostu. Chtěl bych upřesnit, nebo jak to nazvat. Proč dřív jednacím řádu nikomu nebylo trnem v oku, které jste zmínil? No, protože nikdo tu veřejnost z toho jednání nevyhazoval. A druhá věc je, ta situace... To byla to technická otázka, jo? Tak mám... Je mi to jasný, já jsem chtěl nějak ten čas ušetřit, abych to do té konkrétní, abychom se tam... Tak potom v tom konkrétním příspěvku, jo? Můžu taky, každopádně. Tak, Čarka Teňková technická. Reakce na pana Domnala, prosím vás. Pane starosto, ten termín... Čarka, co mluvám, technická není reakce, jo? Když si standardní příspěvek. Přesně u pana Dohnala, který mi tady obvinil, že tady říkám, že nahrávání je naše věc, nebo co. Prosím vás... To není technické, já musím do mikrofonu, já se omlouvám. Pokračujeme dál. Pan Vašíček, standardní příspěvek. Pro vás vlastně množku, až napreskám tady na peníze někdo. Robert Vašíček, klub SPD Praha 11, pěskaři. Já děkuju za tady to téma. Myslím si, že zásadní třecí plochy jsou mezi koalicí a opozicí, která navíc ještě není úplně jednotná. Je to dáno nějakým historickým vývojem. Mám řeknu svou zkušenost.
na jedné straně mohu kritizovat určitou uzavřenost hranice. Všiml jsem si toho, že se bojíte občanské reakce, zejména příznivců hnutí Krkáru 11. A na druhé straně, já jsem to také aktivista, občanský aktivista v letech 2014 až 2018 a zažil jsem některé praktiky hnutí Krkáru 11. Říká jsem konkrétně raketírek, to můj milý kolegové z hnutí Krkáru 11 neberte nějak úkosem nebo nepříjemně, tak to prostě je. Já jsem zažil ty praktiky, když paní Zdeňková hulákala po radnici Prahy 11, že Vašíček přes moji mrtvolu, no nakonec to byla teda její mrtvola politická. Stejně tak jsem zažil prostě některé nefairové věci na internetu, vytváření prostě falešných internetových stránek na mě, vytváření nejrůznějších kauz, příběhů, udávaček a podobně. Když jsem potom si dovolil něco ohlásit, tak jsem byl peněz za největšího udavače, ale to je to. Takže to je prostě nějaká historická zkušenost, kterou jsem udělal. Je to tak, že kdybych řekl svoji pozici, tak já politicky, programově, hlasování, já stojím pevně na straně hnutí Krkáru 11, ale nezdílím jejich metody. A to je ten zásadní problém. Takže my se shodujeme na tom, jak by mělo něco vypadat, ale neshodujeme se na tom, jaké metody by se měly používat. Znamená, já se jasně jako opozice vyjadřuju, že nesouhlasím vlastně se současnou politikou této koalice. To by není naše koalice, ale jsme v opozici. Na druhé straně stojím na stejných závěrech a stejných hodnotách, jako je například hnutí, mimo ty politické metody. A ty politické metody, racketeering, tak jak se přesně nazývá, to slovo poprvé použil ředitel televize Nová Vladimír Železný v roce 1998, když byl také terčem racketeeringu za tehdejší podporu Václava Klouze, tak ten racketeering vlastně velmi zasahuje do osobnostních práv jednotlivých občanů. A to je vlastně ten základ, proč se dneska o tom budu jednat. Já to tady prásknu za vás, měná koalice, je to prostě ochrana před racketeeringem. Je to ochrana před tím, aby byl někdo dehonestován a pronásledován za své hlasování, aby dokázal k nějakému účelovému natáčení nejrozlišších spotů a posledze jejich zneužívání. Bohužel dá se to zneužít obou straně. Na druhé straně to můžeme bohužel zneužít toto omezování, také vlastně omezení politické diskuze, demokratické diskuze. Takže je třeba mít opravdu velmi váhu, já se přiznám, že nejsem schopen úplně posoudit, jestli je to ta správná rozváha nebo ne, protože kdyby to bylo na mě, já už jsem se s tím marketingem vyrovnal a já si docela slušně žiju. Bez problémů potkávám paní Zdeňkovou, bez problémů se s ní potkávám na zastupitelstvu, hlasuju pro její body a prostě to bylo tak politicky, že je jiná a že prostě to musím tak dát. A na druhé straně jako mě to nepoškozuje. Vím, že by to někteří, zejména Piráti, to nesete velmi těžce, že jste tyto metody neznali. No učte se, to je prostě Praha 11 a tady to jiný prostě asi nebude. Takže když se bych měl nějakým způsobem přispět k té současné diskuzi, zkusme najít nějakou rovnováhu, kdy by v tom systému mohlo být, že se prostě to zkusíme povolovat, že zkusíme neomezovat to hnutí, aby mohlo natáčet. Protože my třeba máme taky zájem, jako SPD Praha 11, jako pejskaři, tak máme zájem natáčet. Zkusme neomezovat v tuto právu, ale velmi hlídejme tu trestně právní ochranu. Protože by to bylo takto postaveno, protože by nebylo postihováno to, že to chce někdo natočit. Protože natočit a zveřejnit je v pořádku. Co úplně v pořádku není, je ten racketeering, to znamená účelové prezentování toho textu, účelové komentování toho videa, takže já když prostě vás tady natočím, že vy něco řeknete jako autentickou větu, Je to prostě umělecká licence, ale chvíli, kdy já to udám, že jste pedofil, nebo že jste, dejme tomu, že jste něco, že jste zlodějí, to tak tu chvíli jdete nějaké díry. Takže tohle já vnímám, že vlastně zatím za takovou snahou a rozsoudit to je opravdu neskutečně těžké. Já se k tomu ještě jednou přihlásím, teď dám prostor hnutí, které na to určitě zareaguje a poprosím koalici, aby na to nějak reagovala, co by se dalo dělat. Děkuji. Děkuji, vidím technickou, Jan Říčan.